Zprávy z Uherského Hradiště jsou připraveny právě pro vás, milí diváci, a já vás vítám při jejich sledování. Hradišťská sportovka slaví 50 let od svého založení. K významnému výročí ji přišlo pogratulovat i několik českých osobností ze světa sportu, které prošly jejími třídami. Základní škola sportovní v Uherském Hradišti funguje už 50 let. Kulaté výročí si žáci i kantoři společně s pozvanými hosty připomněli v sobotu. Oslavy byly vyplněné vtipnými scénkami z české historie druhé poloviny minulého století. Škola, kterou v současné době navštěvuje 565 žáků, vznikla v roce 1963. Důležitým mezníkem v historii školy byl rok 1974, kdy vznikla první sportovní třída a my máme tady tyto třídy sportovní až do dneška. Důležitým momentem byl jistě také rok 1970, kdy byla škola rozdělena na dvě části, a sice na třetí a čtvrtou ZDŠO. Spojeno to bylo potom zase v roce 1992. V roce 1997 se škola potýkala s povodněmi, které odnesly spoustu učebních materiálů. Stopy po nich už jsou ale definitivně pryč. V posledních letech totiž budova prošla celkovou rekonstrukcí. Všechny pavilony mají novou fasádu, střechu, okna i topení. Zkrášlené a nově vybavené jsou i chodby a učebny. V těch se vzdělává několik nadějných mladých sportovců. Za všechny mohu snad jmenovat dva velmi nadějné tenisty, kteří již mají individuální plán ve škole. Máme také juniorského, nebo teda žákovského mistra Evropy ve skvoši, velmi nadějný. Máme taky šikovnou plavkyni, která to vypadá taky dotáhne daleko. Oslavy, při kterých bylo také možné prohlédnout si vyzdobenou školu, byly výsledkem měsíců příprav. Zábavného odpoledne se zúčastnili i známí absolventi sportovky, jako třeba hokejista Jaroslav Balaštík. A popřát úspěch i v dalších letech přišli i další sportovní osobnosti. Je krásná, je to bezvadná. Myslím si, že splňuje to, co má ve svém jménu sportovní škola. Hřiště je za rohem, takže můžou chodit běhat taky a tak, to je prima. Prohřešky k mládí patří, protože ale dospívající lidé ještě nejsou plně zodpovědní za to, co dělají, a někdy dokonce riskují své zdraví. Do terénu, v tomto případě hospod, barů a na diskotéky, se čas od času vydávají policisté ve službě a kontrolují občanky. 11. října je mohli potkat i návštěvníci hostinců na Uherskohradišťsku. Smyslem je samozřejmě odhalit jednotlivé přestupky, kdy lidé prodají nebo podají dětem, tedy lidem, kteří ještě nemají 18 let, alkohol. No ale samozřejmě působíme také preventivně. Má to návaznost na naše preventivní besedy, se kterými jezdíme po jak základních školách, tak středních školách. Výsledky policejní kontroly vypovídají o tom, že preventivní akce na školách pravděpodobně smysl mají. Ve většině z více než 10 podniků, které policisté navštívili, nenašli žádného hříšníka. Opilé děti se pohybovaly až v baru v centru Uherského Hradiště. Bylo jich celkem 6 a nejmladší z nich měla 14 let. Nejvyšší hladinu alkoholu 1,28 promile naměřili policisté slečně o 2 roky starší. Nejdůležitější je přímo na místě zjistit, kdo mladým konzumentům alkohol poskytl. Zjišťujeme tedy přestupce, kdo porušil zákon a prodal nebo podal dítěti alkohol. No a v druhé řadě samozřejmě voláme rodiče, tak aby se postarali zákonní zástupce o své děti, které jsou v noci přiopilé a sami. Výchovný problém pak spolu s rodiči řeší také pracovnice odboru sociálně právní ochrany dětí. Samotné porušení zákazu prodeje alkoholu dětem se posuzuje jako přestupek. Za jeho spáchání zákon ukládá pokutu až 3000 korun. Policisté navíc řešili přestupek proti veřejnému pořádku, ke kterému došlo právě v centru Uherského Hradiště, kde se skupince hlučných mladíků nelíbila policejní kontrola. V kostele svatého Františka Xaverského se uskutečnila zřejmě poslední akce k příležitosti 1150. výročí příchodu svatých Cyrila a Metoděje. Jednalo se o slavnostní koncert, na kterém se podílela Filharmonie Bohuslava Martinů a Jiří Pavlica.
V letošním roce slaví celá Česká republika 11. 50. výročí od příchodu věrozvěstů Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu a jubileum spojené s podstatně nižším číslem slaví také legendární muzikant Jiří Pavlica. Narodil se 1. prosince 1953 a i když je jeho srdeční záležitostí lidová muzika, dokázal nenuceně, citlivě a obratně ovládnout i jiné žánry, včetně hudby vážné. Z jeho pera vzešly duchovní skladby Missa brevis pastoralis a Oratorium smíru. Jedinečnou příležitost slyšet z brusu nové oratorium Brána poutníků. V podání Zlínské filharmonie Bohuslava Martinů s dirigentem Stanislavem Vavřínkem, pěveckého sboru Žerotín a solisty Národního divadla v Praze Romana Janála měl každý, kdo 10. října zavítal do Kongresového centra ve Zlíně nebo o den později do kostela svatého Františka Xaverského v Uherském Hradišti. Texty jsou dílem legendisty Bruna Skuerfurtu a Renaty Puclacher. Oratorium Porta Peregrinorum neboli Brána poutníků vzniklo na popud německého projektu Europera, který sdružuje menší soubory, pěvecký sbor i symfonický orchestr. V něm hrají talentovaní hudebníci z Německa, Polska a České republiky. Jiří Pavlica celkem pochopitelně chtěl dát dohromady skladbu, která by tyto národy tematicky spojovala. Nebylo to snadné, protože těch historických událostí pozitivních anebo osobností pozitivních, které by tyto tři národy spojovaly, moc není, to mi věřte. Tak nakonec tedy padla volba na odkaz svatého Vojtěcha, který byl rodem Čech, mimochodem teda Slavníkovec. Vzdělání získal svatý Vojtěch v německém Magdeburku, stal se pražským biskupem a působil také v Římě. V roce 993 založil spolu s přemyslovským knížetem Boleslavem II. Benediktinský klášter na Břevnově. Tento vzdělanec a světec byl jednoznačně pokračovatelem díla svatých Cyrila a Metoděje. V druhé části programu vystoupil spolu se Zlínskou filharmonií Hradišťan. Suita dialogů chvění představila známé písničky cymbálové muziky v orchestrálním provedení. Ty písničky původně, že to voda má požáry ze čtyř stran, hoří léto, to jsou písničky pro Hradišťan v podstatě v komorním provedení našem. Pak nezbylo než je zaranžovat pro velký orchestr a taky se tam člověk hodně věcí vždycky naučí a znovu to nějak řeší. Je to prostě, musíte si jakoby dát jinou optiku, jiné vnímání a zkusit si představit, jak ta píseň bude sdělná v tom jiném symfonickém provedení. No a pak to prostě musíte akorát napsat. Jiří Pavlica by se v následujících měsících rád věnoval opět Hradišťanu, kterému kvůli mnohým jiným povinnostem nevěnoval tolik času. Chce vydat nové album, to by mělo vyjít příští rok. Navíc chystá suitu tanců pro Slovácký symfonický orchestr. Výtěžek 100 000 korun pro sdružení Korunka Luhačovice. To byl hlavní výsledek charitativního hokejového zápasu mezi HC Olymp Praha a HC Korunka. Charitativní hokejové utkání odehrál v sobotu v Uherském Hradišti výběr známých osobností České republiky HC Olymp. Na zimním stadionu se utkal s celkem zastupujícím Luhačovické občanské sdružení Korunka, které pomáhá rodinám s postiženými dětmi ze Zlínského kraje. Výsledkem akce byl výtěžek 100 000 korun. Výtěžek z celé této akce se předá konkrétním dětem nebo konkrétním rodinám, které se starají o postižené děti. V kádru týmu Korunky se představili například bývalý závodník rally Roman Kresta, někdejší zlínský hokejista Martin Hamrlík a jeho trenér Rostislav Vlach i další podporovatelé a sponzoři. Olymp Praha pak reprezentovali mimo jiné herci Pavel Nový a Jiří Mádl nebo legendární hokejový brankář Dominik Hašek. Kapitánem jim byl herec a bavič Martin Dejdar, který bral utkání s humorem. My se připravujeme průběžně, takže nijak nestandardně. My máme tréninky každý týden, takže úplně v pohodě. Jaký máte cíl? Přežít, to je vždycky náš cíl, přežít. Mezi více než tisícovkou diváků měli možnost zápas hlédnout děti z několika regionálních dětských domovů. I pro jejich zábavu se konalo podobné utkání už podruhé. Tak my jsme v letošním roce začali spolupracovat se slovackou Beneficí, která vlastně pořádá akce za Karla Rachunka. A my jsme tady tuto akci dělali před 2 rokama v Brumově Bílnici, stejný tým HC Korunka proti HC Olympu Martina Dejdara. Právě zmiňovaná slovácká Benefice věnovala Korunce 100 000 korun a k tomu organizátoři 4. letní slovácké Benefice darovali 60 000 Václavu Šustkovi z Jalubí, upoutanému na invalidní vozík. Korunka navíc přislíbila tomuto chlapci dalších 40 000 z výtěžku vánočního koncertu dětem.
Všechny zájemce o folklor a regionální čtení jistě potěší nová publikace z pera etnografky Ludmily Tarcalové. Ta tentokrát přinesla na papír své znalosti o kroji na Uherskohradišťsku. Kniha Kroj na Uherskohradišťsku od etnografky Ludmily Tarcalové byla veřejnosti představena už na letošních slavnostech vína a otevřených památek. Pro všechny zájemce ale přichystala paní Tarcalová v minulém týdnu také skromnou autogramiádu, a to stylově v prodejně krojového textilu. V nové knížce si oblíbená etnografka vzala na paškál 4 varianty krojů z Uherskohradišťska, tedy staroměstsko-jarošovský, spětinovsko-velehradský, bílovický a polešovický. Jsou to prostě 4 varianty krojů, které jsou skoro stejné, ale přece jenom mají odlišnosti. K tým hradišťským totiž patří ještě kunovsko, ostrožsko, ale to už jsem do toho nezabírala, protože by to byla velká obsáhlá publikace. Paní Tarcalová jakožto správná staroměšťanka prožila v kroji prakticky celý život. Při své práci v muzeu se pak podobami tradičního oděvu zabývala prakticky neustále. Jak ale s láskou říká, její práce jí byla zároveň obrovským koníčkem. Co v knížce lidé najdou, tak jednak si přečtou, co to vlastně kroj je. Jaký mělo funkci? Jak se kroj vyvíjel? Kroj ženský, mužský, dětský. Jak se vyvíjely jednotlivé kroje součástky? Korulky, spodnice, přední sukně, zadní sukně a tak dále. Že nebyl kroj vždycky stejný pro všechny. Jiný kroj měli chudší, jiný měli bohatší. Prostě i tady tyto sociální rozdíly jsou tam. Intenzivnější práce na knize zabrala autorce posledních 5 let života. Vycházela ale ze svých četných předchozích studií nebo publikací, na kterých se v průběhu let podílela. Texty doprovází i řada dobových fotografií, z nichž některé pocházejí i z rodinného alba autorky. Teď se připravuje nebo se chystá ještě do tisku kroj z Buchlovska nebo z Buchlovicka. Je to buchlovický kroj v proměnách času. Pracujeme na tom, chtěli jsme to vydat k hodům buchlovickým, to je na Martina, ale asi se to nestihne. Ale i tak moc se na to těším, snad to bude zase taky pěkná práce. Přeji vám krásný zbytek dne, milí diváci. Už teď pro vás připravujeme další zprávy z Uherského Hradiště.